Nás bude sledovat hodně lidí, kteří třeba podnikají. Tak v čem se od Apple mohou oni inspirovat? Já si myslím, že Apple má strašně jednoduchou strategii, která mu vychází, a to je, mám nějakou vizi, což je hrozně důležitý. Vize, jako kam jdete, co chcete zmínit, co chcete dokázat. Nikdo úspěšný podle mě nebyl schopen být úspěšný bez toho, aby měl nějakou vizi. Jo, a spousta firm jako vizi nemá. Spousta firm postává na tom, hele, tady je díra na trhu, pojďme tady něco prodávat. To je podle mě nesmysl. Jo, takže u Apple je nějaká vize, s kterou můžete souhlasit nebo nemusíte, to je jedno, ale oni věří. To je podstatný. A druhá věc, která si myslím, že je podstatná, je kvalita, za kterou si necháte zaplatit. Vysvětlete lidem, že to, co děláte, je kvalitní a dáte tomu správnou cenovku, která tomu odpovídá. To je podle mě to, co se o Apple dá naučit. Protože zase můžete jít na trhu, kde bojujete jenom s cenou, a to je podle mě hrozně těžký boj. Apple tohle nedělá. Apple nedělá levný produkt, který bojoval s cenou. Apple prostě tady, ostatní jsou tady a tady je luxus a my jsme někde mezi. A zase buď to funguje nebo ne, ale myslím si, že kvalita, nějaká vize o tom, co děláte, je nejpodstatnější. A tady to, když si udržíte, tak si myslím, že v téhle zemi, když budete dělat kvalitní práci, tak za ní vždycky dostanete zaplaceno. Tomu věřím.